Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte? Shrneme si vše, co se stalo během víkendu, řekneme si několik zajímavostí a faktů. Ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, upozorníme na chyby rozhodčích, detailněji si rozebereme šlágr kola mezi Manchesterem City a Liverpoolem a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football & Tradition TV. Zajímavosti. Solskjær je druhým manažerem v historii United, který dokázal vyhrát první 4 zápasy jako manažer. Před ním to dokázal pouze Busby. Huddersfield dal letos v Premier League v 10 zápasech na domácím hřišti pouhé 4 góly. Tentokrát sice góla dali, ale stejně prohráli a to už po 8. v řadě. Kane střelil gól proti úplně každému týmu, proti kterému během své kariéry v Premier League nastoupil. Fabregas sobotu odletěl dojednat finální podmínky smlouvy k přestupu do Monaka. Za mě trochu škoda, protože pořád měl Chelsea co nabídnout a minimálně z lavičky mohl být důležitým hráčem. Bohužel Sarri mu nedá dával téměř žádný šance, nerotoval sestavu, takže je přirozený, že se rozhodl odejít jinam. Brahim Díaz z Manchesteru City přestoupil za 15 milionů liber do Realu Madrid. Z jeho strany úplný nesmysl a vymění prostě jenom jednu rezervu za druhou. Kdyby se radši vzal příklad Jadona Sancha a šel do Dortmundu, kde díky odchodu Poličiče by měl šanci pravidelně nastupovat, místo toho jde prostě do Realu, kam v létě přijdou už jenom vzhledem k současné krizi nějaký velký ofenzivní hvězdy a on si nezahraje už vůbec. Mimochodem, měl smlouvu pouze do konce sezóny, takže City neměli příliš na výběr, ale ve finále se dá říct, že na něm ještě hodně hezky vydělali. Výsledky zápasu: Everton Leicester 0-1, Arsenal Fulham 4-1, Cardiff Tottenham 0-3, Chelsea Southampton 0-0, Huddersfield Burnley 1-2, Bournemouth Watford 3-3, West Ham Brighton 2-2, Wolves Crystal Palace 0-2, Newcastle Manchester United 0-2, Manchester City Liverpool 2-1. Hvězdou kola je pro mě Bernardo Silva. Neměl ani zdaleka nejlepší čísla a tohle kolo bylo několik produktivnějších hráčů, ale práce, kterou odvedl bez míče, byla naprosto neuvěřitelná a udělala na mě dojem více, než kdyby dal 2 góly. Zvlášť Bernardo Silva, od kterého byste to možná neočekávali, protože to není žádný bojovník, ale naopak malinkatý technický hráč, jenže tohle je dovednost Guardioli, že i v těchto technických hráčích dokáže probudit zvíře a naučí jezdit jako typický bojovníky ve stylu Milnera. Sám Bernardo Silva si připsal jednu asistenci, ale jak už jsem říkal, jeho největší přínos byl právě při napadání a práce bez míče. Popravdě v minulý sezóně se mi ani tolik nelíbil, ale letos při zranění Kevina ho skvěle nahradil uprostřed hřiště a je vidět, že to, co ho limitovalo na křídle, rychlost, tak uprostřed hřiště není vůbec problém a takovým herním nasazením zůstane v základu 100% i po návratu Kevina. Samozřejmě, pokud si udrží stejný nasazení, tak za těchto okolností klidně to může odníst i David Silva místem v základní sestavě, protože to, co předvedl teďka Bernardo proti Liverpoolu, je něco, co Guardiola bude prostě milovat. Objev kola: 19-letý mladíček z Barney Dwight Neal, který na mě udělal v tomhle kole asi největší dojem. Premier League sice nastoupil teprve po čtvrté, ale v Barney, které je známé tím, že staví na dlouhých míčích a nepříliš pohledném fotbalu, vypadal takový jako malý zázrak a posunul výkon celého týmu na vyšší úroveň. Výhře nad Huddersfieldem pomohl jednou asistencí, ale především celý zápas větral pravou stranu obrany Huddersfieldu, která se s ním nevěděla rady. 5 úspěšných driblingů jenom potrhuje jeho dominanci a jsem zvědavý, jak na tenhle výkon dokáže navázat, protože tohle byl hodně zajímavý výkon a každopádně doporučuji 100% tohle mladíka sledovat v budoucnu. Zklamání kola je pro mě Lovren, který ve velkém zápase znovu nestíhal. Zápas začal brzkou žlutou kartou, když tvrdě zkosil Aguera, následně se nechal u prvního gólu předskočit právě argentinským útočníkem, který otevřel účet zápasu, no a namotal se i k druhému gólu Citizens, kde to sice nebyla přímo jeho chyba, ale znovu byl prostě poblíž. Zkrátka vždy, když se City dostali do šance, Lovren byl někde okolo, což není prostě pro příliš lichotivá vizitka, no a ukázal, proč ho ze základu vytlačil ať už Gomez nebo Matip, kteří ale momentálně laborují se zraněním. Zápas kola bylo pro mě utkání Bournemouthu s Watfordem. Možná jste čekali spíše utkání Liverpoolu s Manchesterem City, ale k tomuhle zápasu se ještě dostaneme v hlavním tématu tohle kola. Jako nejlepší zápas ale považuji právě utkání Bournemouthu s Watfordem, respektive strhující první poločas. Stačí se podívat, v jakých minutách padly góly a pochopíte, proč tenhle zápas považuji za nejlepší. Watford poslal do vedení 2 góly kapitán Troy Deeney, jenže Bournemouth 2 góly během 3 minut srovnal, ale to ani zdaleka nebylo všechno. Následně přišel další gól, který Watford vrátil do vedení, ale byl kontrolovaný další vyrovnávací brankou Bournemouthu, takže zkrátka byl to zmatek a naprosto strhující první poločas, ve kterém jste do poslední, ne minuty, ale vteřiny, nevěděli, kdo střelí další branku a jestli to reálně skončí 3-3. A i když druhý poločas už byl klidnější,
ale i tak byl pro mě tenhle zápas nejlepší, protože byl to zkrátka strhující poločas a něco takového se jen tak nevidí góly v krátkém sledu, je to prostě něco extra. Jinak bych chtěl vyzvihnout taky utkání mezi West Hamem a Brightonem, které nakonec skončilo 2-2, ale na zápas Bournemouthu s Watfordem to nemělo. I tentokrát udělali rozhodčí několik chyb, navíc jsme se dočkali několika sporných rozhodnutí, ale vybral jsem pouze 3 situace, které byly prokazatelně posouzené chybně a rozhodčí zásadním způsobem ovlivnili zápas. První zákrok je do Kouryho na Frasera v utkání Watfordu s Bournemouthem. Záložník Watfordu měl být za tvrdý zákrok okamžitě vyloučený, což mohlo značně ovlivnit celý zápas. Podobná situace nastala také v utkání mezi Newcastlem a Manchester United, ve kterém si pro změnu Shelby tvrdě vyšlápl na Pogbu a za nebezpečný zákrok zezadu měl být také okamžitě vyloučený. A o třetí situaci, která neměla být uznána, se postaral Jordan Ayew. V první řadě bych chtěl upozornit na neskutečné zpracování útočníka Palace, když doslova střelu svého spoluhráče zpracoval na centimetr a následně chladnokrevně zakončil, což pro něj znamenalo, že střelil první gol v letošní sezóně, ale to nic nemění na tom, že stál v těsném offsideu a gol tedy platit neměl. Zápas kole jsem sice vybral jiný, ale hlavním tématem rozebrána nemůže být nic jiného než utkání o první místo mezi Manchesterem City a Liverpoolem, které skončilo 2-1 pro bledě modrý tým z Manchesteru, ale my se na celý zápas podíváme detailněji. Ze strany Citizens stojí za vypíchnutí, že neměli levého beka. Hrál ho Laporte částečně možná i proto, aby zabránil náběhům Salaha mezi levého stopera a beka, tak proto nehrál vlevo Danilo a Guardiola raději zvolil defenzivnější variantu s Laportem, který tenhle prostor jako klasický stoper dokázal hlídat lépe a na podobné náběhy byl připravený. Liverpool naopak v posledních týdnech využíval rozestavení 4-4-2 se Shakirem, ale k tomuto zápasu se Klopp rozhodl vrátit ke 4-3-3, se kterým byl úspěšný minulý rok, což znamenalo, že Shakiri zůstal pouze na lavičce náhradníků. Prvně bych se podíval na styl, jakým City presovali, protože bylo to celkem důležité, co se týče následujícího vývoje zápasu. Agüero se při napadání soustředil na Van Dijka, aby musel rozehrávat Lovren, což byl samozřejmě taktický tah, protože Lovren, no, nechci říct, že má nějak tragickou rozehrávku, to zase ne, on tu rozehrávku nemá tak špatnou, ale určitě v ní nevyniká. Nechat na něm větší zodpovědnost v takhle důležitých zápasech, když všichni víme, že Lovren je náchylný na chyby v důležitých zápasech, tak to byl celkem chytrý tah od Guardiole. Samozřejmě potom ho napadal David Silva a Hendersona uprostřed hřiště pokryl Bernardo Silva. Problém ale nastával v momentě, kdy se míč dostal trochu víc do středu pole, respektive kdy Liverpool zvolil delší míč, protože uprostřed hřiště zůstával Fernandinho 2 versus 1, protože se do zálohy stavoval taky Firmino. Byl to Fernandinho, takže to nebyl problém. On spoustu těchto soubojů dokázal vyhrát, ale ani on není samozřejmě nepřekonatelný. To znamená, že Liverpool z téhle situace dokázal něco vytěžit, ale díky tomu, že uprostřed byl právě Fernandinho, tak několik takovýchhle situací prostě dokázal překazit i v momentě, kdy tam byl 1-2. Liverpool byl pod tlakem a často se nedokázali dostat výše, měli problémy s postupnou kombinací, takže se Klopp rozhodl poslat Wijnalduma na pozici krajního beka, aby pomohl s rozehrávkou. Teďka pozor, než zase někdo bude psát do komentářů, že Wijnaldum nehrál krajního beka. Ano, samozřejmě Wijnaldum nehrál krajního beka, ale pouze při rozehrávce se stahoval do pozice krajního beka a Arnold se vysunul výše až do pozice pravého křídla, což samozřejmě znamenalo, že se Salah stáhl více do středu. V tomhle případě zde vznikl problém pro samého, protože pokud presoval Wijnalduma, nechal za sebou volného Arnolda, což ve finále znamenalo, že Wijnaldum měl více času na míči a Liverpool díky tomu mohl konečně začít kombinovat a začít se dostávat do finální třetiny hřiště i postupným útokem a nejenom dlouhými míči. Jinak na grafice jsem vám ukazoval, že Liverpool sice hrál rozestavení 4-3-3, ale místy to vypadalo spíš jako diamant, protože Salah i Mané se pohybovali hodně uprostřed hřiště, zatímco Firmino se stahoval hlouběji do středu pole, což v některých situacích vyústilo až do toho, že Liverpool hrál bez křídel a tyhle prostory se snažila vyplňovat dvojice krajních beků. Na druhou stranu při napadání byl Liverpool mnohem méně aktivní a spokojili se s tím, že hráči Citizens budou mít míč a spíše čekali na chybu a následný protiútok, kterým by je mohli překvapit. V 56. minutě poslal Klopp do hry Fabíňa a přepnul na rozestavení 4-4-2 s tím, že Mané se přesunul na pravou stranu a pozici levého záložníka zaujmul Wijnaldum. No, jenže pár minut potom přišlo pro mě hodně překvapivý střídání, kdy stáhl právě Maného a do hry poslal Shakiriho, což znamená, rozestavení zůstalo 4-4-2 a jak jsme zvyklí, Shakiri na pravý straně, ale překvapivě na levý straně nezůstal Mané, ale Klopp ho i za situace, kdy prohrával, dokázal stáhnout a minimálně to pro mě bylo celkem velký překvapení. V posledních zápasech svěřenci Guardioli několikrát ztratili důležité body, což bylo způsobené částečně absencí Firmina, kterého jsem už několikrát zmiňoval, že je pro hru Manchester City naprosto klíčový. Jednak díky své agresivitě, protože když hrajete proti Fernandinhovi, tak to prostě cítíte a no, jinak tomu nebylo ani tentokrát proti Liverpoolu. Kromě tvrdé práce směrem dozadu, ale přidal také několik průnikových přihrávek na Sterlinga, který mi odevřel obranu Liverpoolu, což je mimochodem faktor, který je u Fernandinha částečně nedoceněný. City teda zápas dotáhli do vítězného konce, vyhráli 2-1, ale kdo ví, jak by to vypadalo, kdyby šance Maného a následný závar mezi Stonesem a Edersonem se dostal míč až za brankovou čáru, protože Stones a Edersonem tam zazmatkovali, následně teda Stones to dokázal vykopnout z brankový
čáry a až branková technologie rozhodla, že míč nepřekročil brankovou čáru, ale bylo to teda hodně těsný, no a kdo ví, jak by se zápas vyvíjel, kdyby tahle střela Maného skončila kdyby se prostě od tyčky odrazila do branky. Teď je otázka, jaký vliv tenhle zápas bude mít na celkový boj o titul. Minimálně pro neutrální fanoušky je to ale zajímavý výsledek, který pomůže k větší atraktivitě v boji o titul. No a přicházíme na tým týdne. Do branky jsem znovu vybral golmana, který předvedl skvělý výkon proti Chelsea. Tentokrát to byl Agnus Ganze Southamptonu, který dokázal vychytat několik slibných šancí především Moraty, ale také střelu Alonza a další hráči Chelsea. Southampton předvedl celkově po defenzivní stránce skvělý výkon, ale nebýt vynikajícího brankáře, tak tam aspoň ten jeden gol padne. Pravého peko zaujmu bývalý křídelník z Bournemouthu Stanislas, který sice má občas problémy v defenzivě, což je pochopitelné vzhledem k tomu, že ještě na začátku sezóny hrál křídlo, ale zároveň dodává Bournemouthu velkou podporu ofenzivy, což je něco, co především v křídelních prostorech chybělo a až příliš se spoléhalo na Frasera. Stanislas je hráčem, který to dokáže, což ukázal už v utkání proti Watfordu, a pokud budou na jeho straně střední záložníci věnovat více pozornosti defenzivní části, může to být důležitý krok pro tým Eddieho Howea. Pozici stoperů zaujme dvojice ze Southamptonu Yoshida Vestergaard. Právě oni měli společně s brankářem lví podíl na tom, že ofenzivní hvězdy Chelsea vyšly střelecky na prázdno. Samozřejmě není to jenom o nich, protože s příchodem nového trenéra začal hrát Southampton jiný styl fotbalu a jako celek začali aktivně presovat a celkově hrají fyzicky náročnější styl, při kterém i ofenzivní hráči tvrdě makají, aby se začal bránit už od nich, takže je to zásluha celého týmu, ale vynikali právě tyhle dva stopeři a proto jsem je vybral do týmu týdne. Levého beka zaujme Kolašinač z Arsenálu, který se proti Fulhamu předvedl v plné parádě. Celý zápas byl nebezpečný, na jeden gol přihrál, ale ocenil bych především inteligenci jeho náběhu, protože několikrát jsem ho zachytil v situaci, konkrétně tuším u gólu Ramseyho to bylo přesně, že s náběhem vyčkával a následně se ho vyzběhl až v momentě, kdy měl opravdu prostor a rozestoupili se obránci Fulhamu, což se u moc hráčů nevidí, zvlášť u beku. A klidně se podívejte zpětně na ten gól Ramseyho, respektive co udělal Kolašinač předtím, než obdržel přihrávku. Ukázal levou rukou, nevím teďka, kdo byl na té léně, ale ukázal svým spoluhráčovi, aby chvilku počkal a až asi za 5 sekund, nebo ne za 5, za 2-3 sekundy se rozběhl v ten správný moment, kdy tam měl dostatek prostoru, aby mohl propašovat centr. Vzhledem k tomu, že jsem zvolil rozestavení 4-4-2, tak budeme pokračovat pravým křídlem, kam jsem vybral Bernarda Silvu. Jehož zařazení jsem vysvětloval v rubrice Hráč kola. Vedle něj by se do středu hřiště postavil Fernandinho, momentálně absolutně klíčový hráč Manchester City, kterého už jsem chválil v hlavní rubrice, když jsem rozebíral utkání Manchester City s Liverpoolem. Každopádně 4 vyhrané souboje, 3 odkopy, 1 zachycená přihrávka a velký vliv na hru Manchester City ho nominoval už po několikáté do týmu týdne. Kolegů prostřed hřiště mu bude dělat Eriksen, který se v posledních týdnech stáhl hlouběji do středu pole, ale na jeho výkony to nemá nějak zvlášť negativní vliv. Stále si drží vysoký standard výkonu a zvládá i roli středního záložníka v Diamantu. Proti Cardiffu jeden gol sám dal, pro své spoluhráče vytvořil další 2 šance a připsal si 78 přihrávek. Levé křídlo zaujme McNeil z Burnley, o kterém jsem už mluvil v části Objev kola. No a na dvojici útočníků se postaví Troy Deeney, který se postaral o všechny 3 góly Watfordu. 2 sám střel a na jeden přihrál. Mimochodem 2 góly v jednom zápase střelil poprvé od roku 2016. Kromě gólů klasicky přidal bojovný výkon a souboje s ním zkrátka soucítit, ale to už u něj není nic novýho. Parťáka v útoku mu tentokrát dělá Marko Arnautovič z West Hamu, který se postaral o 2 góly svého týmu, který mi zachránil aspoň bod při remíze 2-2 s Brightonem. Mimochodem oba góly vstřelil během 3 minut. Nominaci by si zasloužili i další hráči, jako například Son, Fraser nebo Sema, ale na ofenzivních postech jsme měli neskutečný přetlak, takže jsem bohužel musel vybrat jenom někoho, protože prostě ty, co jsem vybral, tak hráli až tak extrémně, jsem tam prostě musel nechat, ale chtěl jsem zmínit i tuhle trojici, a je zmíním aspoň tímhle způsobem. Stejně tak zde může chybět i několik hráčů z Manchesteru City, které jste zde mohli očekávat po výhře nad Liverpoolem, ale ze strany Citizens to byl spíše týmový výkon, takže proto se v ideální sestavě objevil pouze Bernardo Silva a Fernandinho. Z pohledu ligové tabulky bylo 21. kolo Premier League velice důležitý, především co se týče boje o titul. Manchester City se díky výhře ve vzájemném zápase přiblížil Liverpoolu na rozdíl 4 bodů, ale mimochodem to byla první prohra pro Liverpool v letošní sezóně Premier League, což ale nic nemění na faktu, že jsou stále lídři celé soutěže. Ve zbytku top 6 se nic extra nestalo, snad jen, že Manchester City se díky další výhře a ztrátě Chelsea znovu přiblížil boji o 4. místo, ale pořád ještě ztrácí příliš mnoho a více nám napoví následující utkání s Tottenhamem. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a v neposlední řadě vyšlo nedávno nový video, ve kterém jsem rozebíral nejhorší hráče v roku 2018. Odkaz na video máš v popisku, tak na to mrkni. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.